Ukrajina. Země, která se celá vejde do Evropy a přesto je rozlehlejší než Francie. Místo, kde se psaly základy demokratického uspořádání dříve, než se vůbec zrodily Spojené státy, a kde stála velkolepá města v době, kdy Londýn ještě neznal zdlážděnou ulici. Země, která v sobě skrývá poklad tak nesmírně cenný, že kvůli němu celé říše překračovaly kontinenty, přiváděly armády a nákladní vlaky jen proto, aby odvezli samotnou hlínu ze země. Ale než se dostaneme k tomu, co přesně to bylo za poklad, musíme si položit jinou otázku. Co se vlastně skrývá pod povrchem téhle země, když odsuneme stranou zpravodajské šoty a čáry na mapě, které jsme si zvykli s ní spojovat? Odpověď začíná krajinou. Neskrocenou, obrovskou, plnou protikladů. Od zasněžených hřebenů západních hor, přes něž se sotva prodírá první ranní světlo, až po závratnou, větrem bičovanou pláň na východě, kde oko nenarazí na žádnou překážku celé hodiny cesty. Je to geografie, která by se hodila na filmové plátno. A přece to nejcennější, co tahle země ukrývá, není vidět na první pohled. Leží to pod ní. Černozem. Černá zem. Nejbohatší, nejhlubší a nejúrodnější půda na celé planetě. Po staletí toto nekonečné moře zlaté pšenice a vysokých slunečnic nejenže přežilo dějiny, živilo jimi celý svět. Tohle není země definovaná svými troskami. Je to obilnice kontinentu, mistrovské dílo vytrvalosti. A tak se ptáme dál. Až zpravodajský cyklus jednou pomine a kamery odjedou jinam, co tu vlastně zůstane? Abychom porozuměli takovému obru, musíme nejprve nahmatat jeho tep. A ten tep má tady podobu řeky. Dněpr. Přes 1600 kilometrů si razí cestu srdcem země. Mohutná tepna tmavě modré vody, která protíná zelenou step. Před 1000 lety to byla dálnice starověkého světa. Vikingské lodě sjížděly po jejím proudu na jih, aby obchodovali z řeky, kožešiny a jantar měnili za stříbro a hedvábí. A přesně v místě, kde řeka opisuje svou velkou zákrutu, korunuje zalesněné kopce srdce všeho. Kyjev. Říkají mu matka měst. Ještě v 11. století, kdy Paříž a Londýn byly bahnitými středověkými osadami, byl Kyjev rozlehlou metropolí zlata a kamene. Bylo to centrum Kyjevské Rusy, mohutné říše, kterou formoval vizionářský vládce Jaroslav Moudrý. Postavil město, které se doslova natahovalo k nebi. V jeho středu stojí katedrála svaté Sofie. Přes 1000 let její zlaté kupole zachytávají ranní světlo. Vejděte dovnitř a najdete tam prastarou mozaiku Panny Marie s pažemi zdviženými vzhůru. Místní jí říkají nezbořitelná zeď. Sledovala, jak na město táhly mongolské hordy, cizí říše i moderní armády. Nikdy nepadla. A možná právě v tomhle je něco, co pozná každý, kdo někdy musel bránit domov, který mu byl drahý. Ten tichý, umíněný pocit, že vzdát se není možnost. Pokud je Kyjev hlubokým, nezničitelným kořenem této země, pak divoký jižní step je jejím neskroceným duchem. Sledujte tok Dněpru na jih, za starými peřejemi a svět se náhle rozevře do široka. Obzor se splošťuje. Vysoké divoké trávy se vlní ve větru jako nekonečný zelený oceán. Tohle je říše Záporoží, mohutný skalní ostrov, tvrdohlavě se zvedající z hučících proudů. A právě tady se zrodila jedna zvláštní forma svobody. Před staletími sem prchali muži, kteří odmítali sklonit hlavu před impérii, a statkáři, kteří utíkali před tíhou nevolnictví ze severu a z východu. Mizeli v této pohraniční divočině, aby se stali něčím úplně jiným. Kozáky. Bylo to bratrstvo uprchlíků a psanců, kteří si na okraji mapy vytvořili nesmlouvavou, samosprávnou válečnickou společnost. Tady venku, kde nekráloval žádný pán, si volili vlastní vůdce. Hlasovali tak, že do otevřeného prostoru prostě křičeli svá jména. V roce 1710 sepsal vyhnaný kozácký vůdce jménem Pilip Orlik dokument, jaký moderní svět do té doby téměř neznal. Ústavu. Desítky let předtím, než se otcové zakladatelé sešli ve Filadelfii,
Napsal tento stepní válečin listinu, která oddělovala moci, omezovala pravomoci vládce a zaručovala práva svobodných mužů. Zemřel ve vyhnanství. Ale ta radikální myšlenka, kterou vepsal do dějin, že lid může vládnout sám sobě na základě dohody a ne na základě urozeného původu, nikdy nezemřela. Je to myšlenka, o které se dodnes dá diskutovat. Kolik svobody je člověk ochoten obětovat za bezpečí a kolik bezpečí za svobodu? Kozáci na tuhle otázku odpověděli jasně, ale ne každý by si troufl žít podle jejich odpovědi. Kozáci po sobě ale nezanechali jen politické ideály. Zanechali živou identitu, vykovanou u praskajících táborových ohňů. Právě tady vařili kuliš, sytou jáhlovou kaši pomatl bublající v litinových kotlících pod hvězdami. Právě tady cvičili bojové sestavy, z nich se později vyvinul hopak, ten gravitaci vzdorující akrobatický tanec, který dnes vypadá jako čirá oslava, ale kdysi byl smrtícím bojovým výcvikem. Když jeli do bitvy, oblékali si vyšivanku, lněnou košili ručně vyšívanou geometrickými spirálami a kosočtverci, jejichž vzory sahají hlouběji do minulosti než křesťanství samo. Pro kozáka to nikdy nebyl jen kus látky. Byl to vetkaný talisman, ochrana proti smrti, prošitá samotnou podstatou domova. Stejnou dávnou magii najdete v pisance, vejci zdobeném voskovou technikou, které putuje z rukou babičky do rukou dítěte a nese v sobě hustou mapu sluncí a linek bez počátku a konce. Tyto vzory, tyto košile, tahle houževnatá nezávislost, to je hluboká struktura lidu, který se jednoho dne rozhodl, že k vlastní existenci nepotřebuje ničí svolení. A když sem později přišla cizí impéria, aby zakázala jejich jazyk a vymazala jejich jména, tenhle duch se nezlomil. Prostě se stáhl do nejopevněnější svatyně, jaká existuje, do rodinné kuchyně. Vystupte z větru stepy do ticha. Napříč zvlněnou krajinou, roztroušené jako perly mezi jabloňovými a třešňovými sady, stojí tradiční obílené domky zvané chata. Se svými silnými doškovými střechami a malovanými okenicemi vypadají jako pozůstatky prostého venkovského života. Nenechte se však ukolébat tím klidem, není to rezignace. Když přišly nařízení z imperiálních hlavních měst, když tiskařské lisy byly rozbity a ukrajinský jazyk byl formálně zakázán ve školách, divadlech i knihách, kultura nezmizela. Prostě se přestěhovala dovnitř. Rodinná kuchyně se stala nejnedobytnější pevností v zemi. Tady se dějiny uchovávaly nikoli inkoustem, ale ingrediencemi. Podívejte se do hrnce s vroucím tmavě rudým boršem. Nedávno zapsaný na seznam UNESCO, je to mnohem víc než jen polévka. Je to živý rodokmen. Recept, který se málo kdy zapisoval, ale zapamatovával si ho, upravoval a předával z rukou babičky na dcery. A tak si přes staletí zvratů uchoval přesnou chuť jedné konkrétní rodiny, jedné konkrétní vesnice. Kdo z nás nezná tu chuť z dětství, kterou už nikdy nikde jinde nenajde? A v těch teplých, lampami osvětlených místnostech přežíval i zakázaný jazyk. Skrýval se v ukolébavkách zpívaných nad dřevěnými kolébkami. Udržovali ho naživu lidé, kteří měli nejméně moci, ale nejdelší paměť. Nikdo tomuto tichému vzdoru nerozuměl lépe než muž jménem Taras Ševčenko. Narodil se jako právoplatný majetek statkáře, jako nevolník a nakonec si vykoupil svobodu a udělal něco skutečně revolučního. Psal nádhernou poezii v zakázaném jazyce vesnic. Impérium okamžitě pochopilo, jak nebezpečná jsou jeho slova. Vyhnali ho do odlehlých pustých krajů u Kaspického moře s dekretem podepsaným samotným carem, který mu přísně zakazoval psát nebo malovat. Snažili se z něj slova doslova vyrvat, ale on i tak 10 let psal dál. Škrábal své verše na drobné útržky papíru a schovával je hluboko ve vlastních botách. Jeho kniha Kobzar přežila impérium, které se jí snažilo pohřbít. Jazyk čekal. Lid vydržel. Ale abyste našli ta nejdivočejší, nejnedotčenější zákoutí této země, musíte opustit zvlněné pláně úplně a vydat se za zapadajícím sluncem do temně zelených stínů západních hor.
Roviny tu ustupují kamení. Tady na dalekém západě se země zvedá do Karpat, mohutného zalesněného oblouku, vypínajícího se ze středu Evropy a končícího v labirintu mlhy a stínů. Na jeho vrcholu stojí hora Hoverla, jejíž štít se navěky pere s bouřkovými mraky. Pod ním se moderní svět jednoduše rozplývá. V hlubokých, prudce se svažujících údolích najdete něco, o co kontinent už téměř úplně přišel. Prapůvodní divočinu. Jsou to prastaré bukové a smrkové lesy. Chrání je UNESCO, ale skutečnými strážci jsou samy hory. Někteří z těchto obrů tu stojí přes 300 let. Kořeny zahalené hustým smaragdovým mechem, nikdy se jich nedotkla pila dřevorubce. A když už sem lidská ruka zasáhne, příroda si to prostě přivlastní zpět. Ohnuté větve nad starou železniční tratí vytvořily dechberoucí živou klenbu, které se říká tunel lásky. Tahle zelená tma je útočiště. Je to poslední skutečné doupě evropských přízraků. Trys eurazijský se plíží po těchto hřebenech. Přízračný predátor, kterého většina lidí zná jen z jeho stop v zimním sněhu. Hluboko v houštinách bloudí zubr evropský, ten mohutný, štětinatý, přeživší doby ledové, vyrvaný z pokraje vyhynutí, aby znovu kráčel po této zemi. Dole ve vlhkém spadaném listí se po dešti plazí menší, téměř mimozemský zázrak. Karpatský slimák modrý, zářivý a elektrizující, existující téměř nikde jinde na planetě. A někde v nedozírném, nedotčeném lese vládne medvěd hnědý. Karpaty ukrývají jeho největší divokou populaci v celé Evropě. Většina horalů prožije celý život, aniž by ho kdy spatřila. On je ale vídá. Lidé, kteří sdílejí tuto vysokou krajinu, hucůští pastevci, ohýbají své životy podle těchto strmých svahů už po staletí. Jsou to lidé formovaní nadmořskou výškou a odloučeností. Tu drsnost jejich existence ochutnáte v banoši, husté kukuřičné kaši, míchané se zakysanou smetanou a uzeným ovčím sýrem, pomalu vařené nad otevřeným borovicovým ohněm. Je to jídlo stvořené pro přežití v mrazu. V těchto mlhou zahalených roklích prý stále dýchá stará magie. Vypráví se, že moufaři, horští šamani, kteří čtou počasí a hovoří zapomenutou řečí bylin, dodnes tiše provozují své prastaré řemeslo. Nadmořská výška klesá, divoké lesy ustupují dlážděným ulicím. A těsně za úpatím hor, ve zlatavém světle podvečera, čeká město, které vůbec nevypadá jako zbytek země. Místo, kde se srazila 3 různá impéria a zanechala po sobě dokonale zachovalé kamenné mistrovské dílo. Vítejte ve Lvově. Kdybyste toto historické centrum přenesli doprostřed Rakouska nebo Česka, vůbec by nepůsobilo cize. Je to ohromující spleť renesančních fasád, honosných barokních kopulí a velkolepých habsburských bulvárů. Po staletí se hranice impérií na těchto dlážděných náměstích posouvaly tam a zpět jako přílivové vlny. Vládli mu z Vídně, z Varšavy, z Moskvy a přece si město pod každou novou vlajkou tvrdohlavě uchovávalo vlastní duši. Abyste pochopili, kolik světů si tohle místo nárokovalo, stačí projít se tichými, stromořadím lemovanými uličkami Ličakivského hřbitova. Pod plačícími kamennými anděli a jemnou kovářskou prací se zelenalou stářím odpočívají básníci, generálové a architekti 3 různých impérií. Je to tiché, rozlehlé muzeum všech, kdo kdy věřili, že jim tohle město patří. Ale nad zemí je Lvov nesmírně živý, poháněný rytmem zděděným po svojí kosmopolitní minulosti. A ten rytmus pohání káva. Legenda praví, že místní hrdina jménem Jurij Kulčický přivezl před staletími z osmanských táborů úplně první pytle kávových zrn a v podstatě naučil východní Evropu, jak jí pít. Ten tmavý, pomalý zvyk se tu nikdy nevytratil. Dole v přítmí sklepů a schovaných dlážděných dvorů se vaření kávy dodnes bere jako umělecké řemeslo, pomalu ohřívané v rozpáleném písku nebo servírované, jak vzplane, modrým plamenem. Je to každodenní obřad, na který si nikdo nemusí nikam pospíšit. A přesto může ve Lvově i šálek kávy skrývat tajemství.
Zajděte do správné uličky, zaklepejte na těžké, neoznačené dřevěné dveře a strážní v uniformě po vás bude chtít heslo. Vyslovíte-li správnou historickou frázi, směli byste sestoupit do podzemní krčmy. Tyto skryté prostory, modelované podle bunkrů podzemního odboje, jsou hravou poklonou velmi vážné historii. Je to připomínka, že tohle město odjakživa umělo ukrýt to, co potřebovalo ochránit. A přesně proto na sebe Lvov, kdykoliv hrozí, že se nejtemnější kapitoly dějin budou opakovat, bere posvátnou povinnost. Stává se trezorem národa. Když nebezpečí tlačí od východu, nejcennější poklady země, prastaré rukopisy, obrazy, křehké artefakty, se v tichosti přesouvají do těchto západních sklepení. Lvov je posledním strážcem kultury. Ale abychom skutečně pochopili tíhu toho, co tohle město chrání, musíme opustit bezpečí západních ulic a postavit se tváří v tvář dechberoucí a srdcervoucí kráse Zlatého východu. Opusťte bezpečí kamene a svět se znovu otevírá do široka. Ve středu a na východě se země rozprostírá do Zlatého oceánu. Miliony slunečnic tu stojí rameno na rameni. Natahují se do nekonečna k obzoru, všechny jednotně otáčejí své tváře, aby zachytili letní světlo. Je to ohromující obraz hojnosti, zakořeněný v té hluboké černé půdě. Ale právě tady, uprostřed té ohromující úrodnosti, narazíte na nejzdrcující paradox 20. století. Na počátku 30. let se totalitní stát, který tehdy nad tímto územím vládl, rozhodl zlomit nezávislého ducha rolníků. Uvalil na ně nesplnitelné dodávkové kvóty. Když úroda nestačila, úřady prošly vesnicemi a sebrali úplně všechno. Pšenici, osivo, zeleninu ukrytou ve zdech. Pak uzavřeli hranice republiky. Miliony lidí zemřeli hladem na jedné z nejúrodnějších zemědělských půd na planetě. Říká se tomu holodomor, smrt hladem. Uměle vyvolaný hladomor navržený tak, aby obrátil samotnou zemi proti lidem, kteří se o ní starali. Je těžké najít slova pro tak zvrácenou nespravedlnost. A přece je důležité je hledat, aby se na ní nezapomnělo. 20. století nedopřálo této zemi žádný oddech. Necelou dekádu poté se strmé rokle Babinu Jaru na okraji Kyjeva staly epicentrem nevýslovného utrpení a pohltili desítky tisíc životů v jednom z nejbrutálnějších masakrů holokaustu. A dále na jihu byl celý domorodý národ, krymští Tataři. Uprostřed noci vytažen z domovů, naložen do dobytčích vagónů a deportován od svých předků z děděného pobřeží ve snaze vymazat je z existence úplně. Nejprve se pokusili vymazat lidi, potom se pokusili vymazat vzpomínku na ně. Po staletí nesli paměť této země kobzaři, potulní slepí pěvci, kteří putovali zemí a hráli na krásný vícestrunný nástroj zvaný bandura. Zpívali starobylé eposy, byli živými knihovnami stepy. Ve 30. letech 20. století si režim uvědomil jednu prostou věc. Lid, který si pamatuje, kým je, se nedá podrobit. Stovky těchto slepých hudebníků byly pozvány na velký sjezd. Místo pódia je odvezli do lesa, zastřejnili a hodili do jámy. Jejich nástroje skončily v ohni. V dobových novinách o tom nenajdete jedinou zmínku. Mlčení mělo být úplné a trvalé. Ale existuje jedna velká, nepopiratelná pravda o téhle zemi. Stát tehdy fundamentálně nepochopil, jak paměť funguje. Nástroj spálit lze, jámu vykopat lze, ale píseň zastřelit nelze. Bandura se tajně stavěla znovu. Melodie se šeptaly po tmě. Tiše se předávaly dětem, které vérodnou zem neuvidí ještě celé desítky let. Dnes zní tytéž prastaré vzepjaté eposy znovu na ulicích suverénního národa. Impéria se rozpadla, hudba přežila. Pokud je východ příběhem těžké, neochvějné vytrvalosti, hluboký jih je úplně jiný svět. Tady, kde se step střetává s hlubokou modří Černého moře, zesládne vzduch solí, změkne světlo a země si konečně vydechne.
Tohle je pobřeží a jeho nespochybnitelnou královnou je Oděsa. Oděsa byla postavena jako mistrovské dílo s velkolepými neoklasicistními fasádami, širokými bulváry lemovanými duby a monumentálním Potěmkinovým schodištěm, které se sype dolů k přístavu. Je to město s nezaměnitelnou sebejistotou. Odjakživa byla kosmopolitní křižovatkou, místem, kde přes stejný přístav obchodovali Řekové, Italové, Židé i Ukrajinci. Ta srážka kultur dala Oděse něco, co v této části světa nemá obdoby. Neúctivý, nepotlačitelný smysl pro humor. Ten svobodomyslný duch ochutnáte i v jídle. Posaďte se v přímořské kavárně a objednejte si křupavou smaženou rybu bichok, ulovenou toho rána, nebo talíř foršmaku, bohaté a slané židovské pomazánky ze sledě, která patří k Oděse stejně neodmyslitelně jako mořský vánek. Ale jako všechno v téhle zemi, i Oděsa má dvě tváře. Zatímco město nahoře tančí na slunci, přímo pod ním se rozprostírá rozlehlý labyrint. Jsou to katakomby. Původně vytesané při těžbě světlého vápence, z něhož bylo postaveno elegantní město nad nimi, se postupem času proměnily v obrovskou temnou síť, dlouhou odhadem 2500 kilometrů. Je to podzemní svět rozlehlejší než metrosystémy New Yorku a Paříže dohromady. Po staletí ukrývaly tyto naprosto tmavé tunely pašeráky, skrývaly válečné partizány a uchovávaly nejtemnější tajemství města hluboko mimo dohled. A přece, pokud se vydáte od pobřeží dál do vnitrozemí, najdete záhady, proti kterým budou katakomby působit takřka novodobě. V oblasti Podolí pod mírnými, nenápadnými zelenými kopci leží geologický div, nejdelší sádrovcový jeskyní systém na světě. Je to zamotaný, krystaly lemovaný labyrint dlouhý přes 260 kilometrů, jehož hlubiny badatelé stále mapují. Dávno předtím, než byly tyto jeskyně zmapované, dávno předtím, než byla Oděsa jen náčrtem na papíře a dávno předtím, než kozáci jezdili po stepi, tu vzkvétala civilizace starší než egyptské pyramidy. Tripilská kultura před 6000 lety stavěla rozlehlá soustředná sídliště, tvořila jemnou spirálovitou keramiku a pak, z důvodů, které dodnes nejsou zcela jasné, každých pár generací svá vlastní města spálila do základů, jen aby je znovu postavila. A v téže oblasti archeologové objevili něco ještě ohromujícího. Obydlí stará 15 000 let, postavená celá z mohutných lebek a klů mamutů z doby ledové. Hluboká minulost je tu všude, vrstva na vrstvě na vrstvě. Připomíná vám, že ať se v přítomnosti děje cokoliv, tahle země už viděla povstat a zaniknout celé epochy. Ale nic, opravdu nic, nedokazuje ohromující houževnatost této země, tak jako místo zhruba 100 kilometrů severně od hlavního města. Místo, které svět před 40 lety úplně odepsal. Znáte to jméno. Černobyl. Přesně 40 let bylo toto slovo celosvětovým synonymem apokalypsy, mrtvé zóny, zakázaného okruhu, kde byla země otrávena tak hluboce, že lidské osídlení bylo zakázáno na tisíce let dopředu. Projděte se dnes po přízračném městě Pripjať a ticho je tam naprosté. Rezavé žluté ruské kolo stojí zamrzlé proti podzimní obloze a čeká na prvomájovou oslavu, která nikdy nepřišla. Otevřené školní sešity se pomalu mění v prach na opuštěných lavicích. Je to strašidelný, srdcerivný pomník okamžiku, kdy se čas prostě zastavil. Ale podívejte se pozorněji na popraskaný beton a zjistíte, že příběh neskončil ve chvíli, kdy lidé odešli. Bez nás udělala krajina něco zázračného. Nezemřela, pohltila trosky. Javory a břízy prorazily asfalt a proměnily široké sovětské bulváry v hustý, šumící les. A s lesem přišla divočina. Dnes je černobylská zóna jedním z největších a nejživějších přírodních útočišť v celé Evropě. Vlčí smečky dnes loví v přerostlých jabloňových sadech. Medvědi hnědí, více než století v tomto kraji zcela nepřítomní, se vrátili a bloudí tichými ulicemi. Losy klidně brodí opuštěnými chladícími kanály. A nejúžasnější ze všeho,
koně Převalského, poslední skutečně divocí koně na zemi, sem byli na konci 90. let 20. století přivezeni jako zoufalý experiment. Nejenže přežili, ale prospívali. Dnes je můžete sledovat, jak se pasou na radioaktivních loukách, jak volně pobíhají tím, co mělo být nejjedovatější půdou na kontinentě. Ukázalo se, že příroda se bála záření mnohem méně, než se kdy bála nás. Ale nejhlubší akt vzdoru v této zóně nepatří zvířatům. Patří babičkám. V měsících po evakuaci se skupinka starších žen, kterým se říká samosioli, tedy samousedlíci, prostě vrátila zpět přes vojenské kontrolní body. Vrátili se do svých rodných dřevěných chalup hluboko v zamořených lesích. Zasadili zahrady do otrávené půdy, čerpali vodu ze starých studní. Prožili své tiché životy obklopeny lesem, který se znovu plnil vlky. Zeptáte-li se jich, proč se vrátili, nabídnou vám sklenici domácí samohonky a jednu prostou, nepopiratelnou pravdu. Člověk nežije déle jen proto, že opustí jediný domov, který kdy poznal. Přežili, protože jejich kořeny byly hlubší než katastrofa. Stejně jako divocí koně, stejně jako břízy prorážející asfalt, odmítají číst výstražné cedule na plotě. Je v tom otázka, kterou si asi každý z nás alespoň jednou v životě položil, když šlo o starou babičku odmítající opustit dům, ve kterém prožila celý život. Kdo má vlastně pravdu? Rozum nebo srdce? Tyhle ženy dokazují, že život, dostane-li jen tu nejužší štěrbinu příležitosti, si vždycky najde cestu zpět. Když se člověk odstoupí a podívá na celek, od prvního bledého světla dopadajícího na zasněžené hřbety Karpat, přes stín sokola přeletujícího nekonečnou step, až po teplou zlatavou záři linoucí se z kuchyňského okna v Kyjevě, začne rozpoznávat skutečnou architekturu duše jednoho národa. K pochopení této země stačí porozumět jedinému slovu – volia. V ukrajinštině to znamená svoboda, ale zároveň to znamená i vůli, protože tady jsou tyto dvě věci naprosto neoddělitelné. Svobodu nelze mít bez tvrdohlavé, neústupné vůle si ji udržet. Tuhle vůli vidíte v dávném obřadu korovaje, mohutného, ručně tvarovaného obřadního chleba, zdobeného těstovými ptáčky a klasy pšenice. Hnětení těsta, jeho pečení v ohni a jeho lámání, aby se rozdělilo i s cizinci, je nejvyšším projevem pohostinnosti. Je to obřad přežití, tiché slavnostní ujištění, že ať je zima jakkoliv krutá, sklizeň se vždy vrátí a chléb se vždy bude lámat společně. Po 1000 let se impéria snažila vymazat tuto kulturu, tento jazyk, tento lid. Každé jedno z nich selhalo. Tahle země je nesrovnatelně větší, nesrovnatelně skvělejší a nekonečně vznešenější než tragédie, které se jí právě teď dějí. Je to místo, které vás přivítá s upřímnou vřelostí, věčnou krásou a neochvějnou, nezničitelnou láskou. Existovala tu dávno předtím, než na ní svět upřel svůj pohled a bude stát pevně a zlatě i dlouho poté, co se pozornost světa znovu obrátí jinam. A možná je právě na místě zeptat se sami sebe, kdyby šlo o váš vlastní domov, o vaše vlastní kořeny. Dokázali byste zůstat stejně neochvějní?